Novou cisternovou stříkačku dostali od města v pátek 10. června dobrovolní hasiči z Malšovy Lhoty. Vozidlo bude určeno pro prvotní zásahy při hašení požárů a záchranné práce při živelních pohromách a jiných mimořádných událostech. Dobrovolné hasiče v Hradci Králové podporujeme velmi rádi, jsou pro nás důležitou složkou, prokázali své zkušenosti a to, že jsou co platní, třeba teď naposledy ve Víravě, kde byli velmi vysoce hodnoceni, jsou prostě velice šikovní a zachránili tam celou řadu majetku, takže podporujeme to rádi. Cena této cisterny je 5,5 milionů. Veřejnou zakázku na pořízení nové cisternové stříkačky pro dobrovolné hasiče město vypsalo už v únoru. Součástí vozidla je například výbava v podobě radiostanice, mikrofonu, kompletní sady dýchacích přístrojů, nářadí potřebného u zásahu a dalšího vybavení. Cisternová stříkačka pojme až 5000 litrů vody. Nový vůz zkvalitní a především usnadní tolik náročnou práci dobrovolných hasičů.